šťastná? Já jsem strašně šťastná. Já, mně se splnil můj životní sen, já jsem šťastná. Jsem hrozně dojmutá. Já vám všem tak strašně děkuju. Já se teda osobně myslím, že tuhle soutěž jsem vyhrála, protože prostě to ze mě nějak na tom jevišti jako sršelo, jako víc než z těch ostatních, no. Mě by zajímalo, jestli si před soutěží nějak cvičila, nebo jak to dělá, že máš takovouhle krásnou postavu? Ne. To byla otázka. Martino, čí to byl nápad, že jsi se přihlásila na Miss? Tak já jsem jednoho dne, tak kolem 5:30 ráno vstala a prostě jsem se rozhodla ještě zkusit. Já nevím, kdo mě přihlásil. Rodina třeba ne. Jsi vítězka, královna soutěže krásy. Já jsem. Martino, máte přítele? Samozřejmě, že mám přítele. A nebojí se, že o vás teďka přijde? Je, proč by pro mě mělo... Proč by o mě měl přicházet? My se milujeme. My se milujeme strašně moc. On je chytrý, krásný, inteligentní. A nebojí se nějakýho toho... Nebojí se toho... Kdo to je? To se mně určitě nestane, protože prostě my jsme s mým přítelem jako sehraná trojka a... A ta naše láska překoná ty hory a doly. Samozřejmě, že jsem měla favoritky v podstatě všech 9 holek. Bylo nesmírně a jsou nesmírně krásný a chytrý, ale to já jsem taky, že jo? Já bych se strašně chtěla věnovat modelingu, strašně. Čím bys chtěla pomoct vlastně tady tomu světu? Hnedka, co přijedu domů, chtěla bych zajistit světový mír po celém tady vesmíru. Že tohle je prostě všechno jako ve hvězdách, jo, co budu dělat s tím titulkem. Připravovala jsi se na tuhle soutěž nějak víc, než obvykle na něco? Jako jo, ale nesmím to říkám. Máte nějaké životní motto? Ano, mám jedno motto, kterého se držím a je to... Je s každým, kdo tě má rád. Já věřím, že je to hodně o té vnitřní kráse. To, co máš uvnitř. Já teda musím říct, že mám tu krásu jakoby od přirození. Jo, teď už to vidíme taky. Jak se ti změnil život po soutěži prostě? Jak se cítíš? Já si myslím, že už teď se mi změnil život o 360 stupňů Celsia. Voní. Voní. Já se potím, jak svině, vole. Ty holky to nemají lehký, ty vole.